Věda je naprosto úžasný nástroj, to si pojďme říct hned na začátek naší dnešní hloubkové analýzy. Dokázala rozštípnout atom, nahlédnout do hlubin vesmíru a do obrovských tajů lidského mozku. Přesně tak. A právě proto si zaslouží náš obrovský respekt. Jasně, ale my se dnes chceme podívat na jednu takovou hodně specifickou věc. Na materiály a filozofické poznámky, které zkoumají limity té vědecké metody. Zvlášť neurovědu, umělou inteligenci a takovou tu tichou dohodu moderní vědy. Naše mise je vlastně zjistit, co se stane, když se z nesmírně užitečné metody z ničeho nic stane absolutní světonázor. Takže pojďme si to rozebrat. Já bych tomu dodal, že ta úcta k vědě by nás možná měla vést právě i k tomu, abychom nezapomínali na její hranice. My se totiž nedíváme na kritiku vědy jako takové. Vůbec ne. Spíš se jí snažíme zachránit před takovým tím strnulým dogmatismem. Běžně je to totiž tak, že když se mluví o vědě, panuje očekávání naprosté preciznosti. Funguje to jako v inženýrství. Je to velmi hmatatelné? Zlomí se vám ruka, jdete na rentgen, ukáže se tam ta zubatá bílá čára a doktor jenom ukáže prstem a řekne, tady to je, máme důkaz a hotovo. Což je nesmírně uklidňující mechanismus, že lidé prostě milují, když jsou věci viditelné, když se dají změřit, kvantifikovat a hezky bezpečně zařadit do správných škatulek. Dává nám to obrovský pocit kontroly nad realitou. Jenže, a o tom jsou právě dnešní materiály, pak uděláme krok trochu jinam. Vezmeme si ten samý pomyslný rentgen nebo mikroskop a zkusíme se podívat na lidské vědomí. Nebo na smysl života. Jo, přesně. Na smysl života, na touhu, na spravedlnost, naději, nebo třeba ten hluboký pocit viny. A co se stane? Najednou ten náš naprosto špičkový přístroj ukazuje jenom nějaký statický šum. Protože moderní věda stojí na takové tiché dohodě, zavázala se zkoumat pouze to, co se dá měřit, opakovat a experimentálně pozorovat. A to je ten metodologický naturalismus, o kterém se píše ve zdrojích, siďte? Přesně ten. Vděčíme mu za tu efektivitu, za antibiotika a tak dále. Znamená to ale, že při vědecké práci cíleně hledáme jen přírodní, fyzikální příčiny. To je pravidlo té hry. A když to pravidlo porušíme? Pak nastane problém. Protože otázky Boha, ducha nebo transcendence z principu zůstávají mimo její dosah. A ne proto, že by ty věci byly automaticky nepravdivé. Ta metoda na ně prostě nebyla vytvořena. To dává smysl. Ve zdrojích je k tomu vlastně takové krásné přirovnání s lidskou slzou. Když to vezmeme přes chemii, můžeme slzu zanalyzovat úplně do posledního atomu, ne? Ano, získáte dokonalý podíl vody, solí, proteinů, máte k dispozici naprosto objektivní profil té kapaliny. Jenže ten nejlepší chemický rozbor na světě nám prostě nikdy neřekne, jestli ta konkrétní slza znamená lítost, hlubokou vinu nebo prostě obrovskou lásku. Přesně. Čili mikroskop samozřejmě není vůbec špatný nástroj, ale lásku s ním zkrátka neuvidíme. Skvěle to odpovídá na otázku, jak to funguje, ale absolutně to selhává u toho proč. A to je právě ten chybný krok, kterému říkáme scientismus. Skok od té úspěšné metody k absolutní metafyzice. Někdo si prostě řekne, věda pracuje jen s hmotou, ergo existuje pouze hmota a nic jiného. Což je docela odvážné tvrzení, zvlášť jak se v materiálech zmiňuje i ta debata o existenci Boha. Často slýcháme argument, že věda žádného Boha nikde ve vesmíru teleskopem nenašla. To je klasický argument. Jenže pokud by existoval Bůh, který nechce být jenom nějakým dalším létajícím objektem určeným k pitvání v laboratoři? Jakože to není nějaká entita poletující kolem Marsu? Přesně. Pokud je to spíše jakýsi tichý základ samotné existence, tak by nebylo vůbec zvláštní, že ho vědecké přístroje nedokážou zachytit. Věda zkoumá věci uvnitř světa. A ne nutně to, co stojí za samotnou existencí toho světa. Přesně tak. Já bych to shrnula tak, že to, že někdo Boha neviděl, ještě vůbec neznamená, že ho nemohl přehlídnout. Hlavně pokud celou dobu používá úplně špatný přístroj. Je to jako hledat Wi-Fi signál Geigerovým čitačem. Jo, to je trefné. Ale pojďme se posunout ještě o kousek dál, protože tady mě ty zdroje opravdu překvapily. Ony ty limity totiž nejsou jenom v měření. My se dostáváme k tomu, že věda stojí na základech, které v podstatě nedokáže sama dokázat. Aha, narazila jste na to Münchhausenovo trilema. Ano, a to zní jako úplně absurdní situace. Jak to, že něco tak exaktního stojí vlastně na víře? Ono každé poznání, i to nejexaktnější, musí někde začít.
Věda k tomu, aby fungovala, předpokládá existenci objektivní reality. Předpokládá, že matematika dokáže popsat fyziku. A hlavně předpokládá logiku. Žádný z těchto axiomů se ale nevytvořil pod mikroskopem. Musíte jim uvěřit, abyste vůbec mohl začít bádat. Zní to, jako by se ten baron Prášil, ten Münchhausen, opravdu tahal z bažiny za vlastní vlasy. Jaké jsou tam tedy ty 3 pasti, do kterých se chytíme, když chceme ty základy dokázat racionálně? Jsou 3. První je takzvaný nekonečný regres. Prostě každé vaše tvrzení potřebuje důkaz. Ale ten důkaz je zase jen tvrzení, které vyžaduje další důkaz. A jedete do nekonečna. Tak to bychom nikam nedošli. Co ta druhá past? Kruhová argumentace. Vezměte si to takhle. Chcete dokázat, že funguje logika. Jak to uděláte? No asi musím použít nějakou logickou úvahu. Vidíte, dokazujete logiku pomocí logiky, což neobstojí. Aha. Jasně, to nedává smysl. A ta třetí možnost? To asi dělá moderní věda, ne? Tou třetí je dogmatické zastavení. V určitém bodě zkrátka musíte bouchnout do stolu a říct, tyhle základy jsou evidentní, přijímáme jako fakt a dál se v tom prostě pitvat nebudeme. Dobře, ale tady musím trochu oponovat z pozice úplně běžného selského rozumu. Povídejte. Jako filozoficky to zní strašně zajímavě, ale v praxi ta věda přece naprosto prokazatelně funguje. Když prostě pustím jabko z ruky, tak spadne, letadla létají. Proč bych měla zpochybňovat něco, co tak jasně a spolehlivě funguje na denní bázi? Tady musíme pečlivě rozlišit 2 věci. Je obrovský rozdíl mezi úspěšným modelem a absolutní realitou. To, že model funguje v praxi, nepochybně vidíme. Ale skotský filozof David Hume přišel se svým problémem indukce. On říká, to, že slunce vyšlo milionkrát po sobě, je jen historická statistika. Z logického hlediska to nedokazuje, že vyjde i zítra. Počkejte, takže my si jenom zvykli, že se příroda chová nějakým způsobem. Přesně, je to víra v pravidelnost přírody. A Immanuel Kant to pak posunul ještě dál, když upozornil na to, že naše mysl vlastně nepoznává tu takzvanou věc o sobě. Ale my ten svět normálně vidíme. To všechno jsou vlastně přístroje, které tu surovou realitu nějak překládají. My nepoznáváme holou realitu, poznáváme jen její interpretaci. Tím se vlastně dostáváme k té nejvíc fascinující a nejkomplikovanější oblasti, k lidskému vědomí a k té naší takzvané svobodné vůli, když to celé aplikujeme na mozek. Ano, to je ten takzvaný těžký problém vědomí filozofa Davida Chalmerse. Neurověda nachází ohromné korelace, skenuje mozek, vidí, že když je poškozený, mění se lidská osobnost a pak přijdou ti takzvaní redukcionisté a řeknou, no tak podívejte, je to jenom chemie. My jsme jen shluk atomů, svobodná vůle prostě neexistuje. A to je přesně ten moment, kterému se říká interpretační faul. Já bych to vysvětlila přes tu analogii s rádiem z našich zdrojů, protože tam mi přijde úplně dokonalá. Určitě, ta je skvělá. Představme si, že hraje staré tranzistorové rádio, krásná hudba. A my vezmeme kladivo a úplně ho na kousíčky rozmlátíme. Hudba pochopitelně okamžitě přestane. No jasně. A ten redukcionista by v tu chvíli řekl, aha, rozbili jsme rádio, hudba už není, což je jasný důkaz, že hudba a ta symfonie se celá vytvářela přímo v těch plastových a kovových součástkách. Což je úplný omyl, že jo? Rádio je přece jenom přijímač, křemík v něm opravdu neskládá symfonie. Zničení rádia dokazuje jen to, že hardware je nutný pro přenos hudby do místnosti. Ale vůbec to nedokazuje, že ta hudba v něm vzniká. A úplně stejný faul děláme s mozkem. Běžně. Často se zmiňují ty známé Libettovy experimenty z 80. let. Tam se měřila mozková aktivita u lidí, kteří měli pohnout prstem. A zjistilo se, že ten mozek se rozhodl dřív, než si to ten člověk uvědomil, že? V podstatě ano, našel se tam potenciál připravenosti těsně před subjektivním uvědoměním. A spousta lidí z toho hned vyvodila, že svobodná vůle je absolutní iluze. Ale vyvodit z toho, že nemáte autonomii v komplexních životních rozhodnutích, to není věda, to je jen filozofická interpretace dat. Dobře, ale my přece nechceme tvrdit, že člověk má v sobě nějakého nehmotného ducha, co hýbe atomy v rozporu s fyzikálními zákony. Jak to teda s tou autonomií funguje? Nejsme přece jenom slepá chemie. K pochopení tohodle slouží koncept emergence, neboli vynoření. Základní myšlenka je, že vyšší vrstvy složitého systému prostě nelze zredukovat jen na součet jeho jednotlivých částí.
Jako třeba software v počítači. Úplně přesně. V hardwaru neexistuje nic jiného než plast, dráty a elektrony. Žádný textový dokument tam fyzicky nenajdete. Ale ten software reálně existuje a plní úkoly. Ano, představuje úplně novou, vyšší úroveň řízení s vlastními pravidly. A přitom neporušuje ani jeden jediný zákon fyziky v tom procesoru. Já moc rád používám příměr s nočním městem z letadla. Povídejte. Když se podíváte na město čistě okem redukcionisty, uvidíte jen vibrace atomů v betonu a tok elektronů v drákech. A bude to technicky vzato pravda. Jenže když zredukujete město jen na úroveň částic, úplně minete tu dopravu. Minu kulturu, lidi, ekonomiku. Život jako takový. Tyhle emergentní vrstvy nejsou žádná iluze. Jsou reálné. A redukovat člověka na chemii znamená vlastně ignorovat tu rovinu, na které se tvoří význam. To je strašně osvobozující pohled. A navíc, a to je další obrovské téma v našich materiálech, tenhle princip se nedotýká jenom lidí, ale i moderní umělé inteligence. To je teď hodně aktuální u jazykových modelů. Protože ty modely, ačkoliv běží na naprosto deterministickém křemíku, se díky té své neuvěřitelné komplexitě chovají najednou strašně stochasticky. Jeví se jako vysoce autonomní a nepředvídatelné, přesně tak. My máme v těch materiálech pojem výpočetní ireducibilita, co zní taky docela děsivě, co si pod tím máme představit. Znamená to zjednodušeně to, že ten systém nejde nijak zkrátit. Nemůžete ho jednoduše analyticky přečíst a předpovědět. Abyste zjistili, co takhle složitý systém udělá, musíte ho prostě zapnout a nechat ho proběhnout. Neexistuje žádná zkratka. Tady si zase vypůjčím přirovnání tentokrát se šachovým mistrem. Výborné přirovnání. Protože když hraje šachový velmistr, my můžeme měřit úplně všechno. Jeho tep, elektrickou aktivitu v mozku, prostě kompletní neurologická data, ale stejně nám to absolutně k ničemu nepomůže, když chceme zjistit, jaký zahraje další tah. Vůbec k ničemu. A hlavně ta nečitelnost není nějaká chyba v našem měření. To není tak, že máme špatný teploměr. Ta nepředvídatelnost je přece přímý důkaz té obrovské inteligence toho hráče. Výborně řečeno. Pokud bychom ho totiž dokázali jednoduše předpovědět jako stroj, nebyl by to velmistr, ale obyčejný automat. A přesně takhle bychom měli testovat autonomii systému. Jak to myslíte? U AI nebo u lidí? U obojího. Ne tím, že budeme hledat nějakou tajemnou magickou jiskru v elektrickém obvodu, ale sledováním toho, jak vznikají ty vnitřní vrstvy plánování, sebekorekce, jak se ten systém adaptuje. To prostě nevyčtete z pouhého pohybu elektronů. Takže co si z toho všeho máme vlastně odnést pro reálný život? Okamova břitva je sice šikovná pomůcka. Že nejjednodušší vysvětlení bývá obvykle to správné. Jo, přesně. Je to úžasný nástroj, ale není to nějaký železný zákon vesmíru, ne? Z toho mi vychází, že absolutní arogance materialisty, který věří, že všechno pochopil, jen díky datům, je vlastně úplně stejně nebezpečná jako nějaká fanatická jistota kohokoliv jiného. S tím naprosto souhlasím. Nejsilnější ponaučení tady je, že schopnost říct občas prostě nevím, nebo možná je znakem obrovské moudrosti. Přesně tak. To, že člověk dokáže přiznat, že naše nástroje prostě nedokážou zachytit úplně všechno, že láska, vina, naděje nejsou prázdné pojmy jen proto, že je nezměříme pravítkem. To slovo možná není žádná intelektuální slabost. Vlastně nás to možná chrání. Chrání nás to před takovým tím arogantním informačním zahlcením, před pocitem, že jsme celý lidský život narvali do tabulky v Excelu a máme hotovo. Ale já bych tohle naše ponoření do hlubin chtěla ukončit ještě jednou docela provokativní myšlenkou k zamyšlení. Jsem s ní. Pokud vezmeme jako fakt, že celá naše vědecká metoda stojí na předpokladu, že náš biologický mozek dokáže pochopit tu obrovskou absolutní pravdu o vesmíru, Což je ten nedokazatelný axiom. jasně, jenže ten mozek čistě z hlediska evoluce se vyvinul k čemu? Aby jsme přežili na africké savaně. Abychom utekli před predátorem a našli potravu. Přesně. Není potom vlastně i ta úplně samotná naše důvěra v ten lidský savanový rozum tím vůbec největším a nejdokonalejším aktem naprosto slepé víry, jakého je náš živočišný druh vůbec schopen? Páni, to je tedy obrovský paradox. A já myslím, že přesně tohle je to nejlepší místo, kde nechat prostor pro představivost každého posluchače.
Já s vámi naprosto souhlasím. Tím se s vámi pro dnešek loučíme a děkujeme za pozornost u této naší analýzy. A pamatujte, ne všechno, co je neviditelné, musí být neskutečné. A občas je mnohem lepší nechat mikroskop mikroskopem a prostě jen sledovat, jak se ten krásný a nečitelně složitý svět vynořuje před námi.